24. květen 2014 byl v obci Zdechovice ve znamení sportu. Již v dopoledních hodinách se sešli žáci základní školy na zahajovací zápas v minivolejbale. Několik slov o celém sportovním dnu nám řekl i ředitel základní školy Jan Mazal. Dnešní den sportu má na programu dopolední turnaj přípravky v minivolejbale. Jsou to 4členné týmy a protože ve škole máme přípravky volejbalu, fausbolu a kopané, tak dnešní program je věnován právě těmto přípravkám. Celý program budeme zpestřovat vystoupením tanečních formací z naší školy a pěveckým vystoupením KI Fightové. Odpoledne se nejen žáci sešli na nedalekém fotbalovém hřišti. O odpolední zahájení se postarali žáci školy tanečním vystoupením a naše kamera zastihla i autora projektu Ano trenére, televize Prima Pavla Anděla. Pavle, ahoj, jak se máš? Krásně. Krásně, a co tady vlastně děláš ve Zdechovici? Prosím tě, kromě toho, že sem jezdím za rodičema, který se na důchod sem přestěhovali, to víš velmi dobře. Náhodou jo. No. Tak kromě toho, že jsem čas od času jezdil na rodičema, tak jsem vlastně zdechovický fotbalový manšaft přihrál do projektu, který jsem si vymyslel a který v současnosti točíme pro Primu. Jmenuje se to Ano trenére a název není náhodný. My v podstatě s Františkem Strakou trenérem z něj děláme takového polorajcha českého fotbalu. Takže jsme si vytipovali úplně na začátku nějakých 35 manšaftů, třetí, čtvrtý třídy a vlastně hledali jsme jako 8 manšaftů, s kterými bychom potom točili. A vedle toho, což je strašně důležitý, točíme právě ve vesnici, protože každý ten manšaft tohohle toho druhu, jako samozřejmě kluci hrajou fotbal, ale mají svoje trápení, svoje radosti, své manželky, své rodiny, své práce a tak. A to je všechno, co nás vlastně zajímá, že z každého toho manšaftu my vlastně si vytipujeme nějaký lidi, kteří jsou zajímaví, kteří jsou jedineční, a který sebou nesou nějaký příběh a s nima se snažíme nějakým způsobem natáčet a ten příběh mapovat. Vždycky vedle toho i ty fotbalové linky se potáhne prostě něco, co jako je charakteristický pro tu vesnici, pro ten manšaft a snažíme se nějakým způsobem nachytat jako co nejzajímavější věci. Někde to je dramatičtější, někde to je dojemný, někde to je jako legrace velká. Jako je to prostě strašně různý, ale to je vlastně ta reprezentace toho, my se máme manšafty po celé republice, na Moravě a všude možná, že jako mám z toho velkou radost. Prvním zápasem byl faustbol žáků školy proti týmu dospělých. Sportovní den pokračoval fotbalovým zápasem Staré gardy proti východočeskému divadlu Pardubice. O příjemné vyplnění času mezi zápasy se postarala Kája Fajtová. Chci být s ním, žadoním, ať andělé mě vyzvou. Jedním z dalších zápasů bylo fotbalové utkání žáků školy týmu chlapců proti dívkám. Před hlavním utkáním tohoto dne se uskutečnila i autogramiáda patrona zdejší základní školy Josefa Pejchala, Pavla Anděla a Káji Fajtové.
Na závěr dne nastoupili fotbalisté z Dechovic proti družstvu Jankovic. Ti si nakonec odnesli vítězství v poměru 2:3. Hey, Dana.